já jsem se jí ptala, jak se s tím vyrovnávala, jak naložila s tou situací. Já mám pocit, že už se mi teď vlastně jako nic neděje. Takový to propojení, hluboký propojení. Já vlastně musím říct, že si tuhle situaci užívám. Jo. Vyšly nejlépe firmy, které měly silný nějaký kód, firemní, etický kód. V podstatě 57% lidí v podstatě se jim nič nezmenilo v rámci efektivity. Já jsem nebyla výjimkou, já jsem byla ta, která se vždycky červenala, když četla nahlas na střední škole sčítanky. To jsou prostě ženy, které jsou vidět, mají za sebou vlastně nějaký projekt, který hrozně věří. Zajímavá role těch organizátorů je nějakým způsobem přesvědčit nebo jim pomoct ten strach překonat. Začali sdílet své názory a já jsem za to opravdu ráda, protože pro mě to znamená to, že to téma vás zajímá.